Koukáte na Mixer Show, rádi vás vidíme, teda nevidíme, ale jsme rádi, že se díváte. Dneska to budeme mít nařachaný, máme tady skupinu Mandraže, se kterýma dáme nějaký challenge, budeme si povídat o nový desce, kterou taky rozdáme. My jsme si říkali, že vám ukážeme ten buklet aspoň, abyste to viděli, to je ono. Zajímavý. Jo, doufám, že se těšíte. No a mají turné před sebou, taky mají nový album, nový song, který už jste ale určitě na očku viděli, Motýly, tak o tom pokecáme. Tak a zároveň budeme hrát na přání a taky se přesuneme a podíváme se na Facebook Mixer Show, protože přesně tam vás čeká jedno téma, který za chvilku rozebereme. Brácha koukal asi na slunce seno, tak se nechal inspirovat, přišel s tím on, takže dozvíte se víc. Devo Vemena, tak mimochodem. No to je jedno. Jdeme hrát na přání. Ahoj očko, zahrajte prosím Perutě, Sofie, pro všechny, co sledují Mixer Show. A hlavně pro vás do studia díky Klára. Díváte se na očko na Mixer Show a jsme rádi, že jste s náma taky i na Facebooku Mixer Show, protože tam sledujeme, co se děje. A hodili jsme tam téma, který se týká lidí, který byste jako mohli označit jako vemeno. No, mě to připomnělo jeden vtip, jak právě potká kráva, jak to bylo zajíce asi, ne? A zajíc vykuřuje, ne? A oni právě, ona mu říká takhle mladý a kouří a on jí řekne takhle stará a bez podprsenky, ne? Tak mi to trošku připomnělo právě tohle. Ale ještě brácha měl docela dobrou poznámku k tomu. Ne, jako nevím, jak se na to přišel, když se tak jako podíváte, tak přece musel být nějaký člověk, první člověk, který si řekl, hele, co to tam je dole, tak zkusím za to zatahat, že jo? A co? Jako, to někdo musel být trošku uchylnej. Trošku uchylnej, že šel a prostě začal sáhat na krávu. Koho to napadlo, veď? Třeba to byla ženská, nemusel to být chlap. Nikdy nevím. No nic, no prostě můžete označovat to největší vemeno na světě. Každý minimálně jedno vemeno kolem sebe už zaregistroval, takže do toho. Hele, co tak koukáme, tak třeba Aja Kubíčková napsala Natálka Kubíčková. Já si myslím, že větší vemeno už neexistuje. Jo, a ono je to vtipný, tady pár vemen máme, jo. Týnka Moudrová napsala Hloubík Petr, jednou jsem to stihla dřív než ty, jako označit. A těch vemen je prostě dost, no. Tak, označujte, budeme to sledovat. Dobře, pokračujeme dál v muzice na přání a za chvilku už by měli dorazit taky kluci ze skupiny Mandraže, takže teď jdeme ale na Kaleda a chce to zahrát Péťa, děkuje. No a s Rianou, jdeme na to. Kamera je tamhle, Pepo, kamera je tamhle a samozřejmě skrytá je tamhle v rohu toho gauče. Tak vítáme tady Mandraže, jsme rádi, že dorazili. Čau kluci. Ahoj. Čau, vy už jste rovnou na chatu, což je dobře, takže pokud máte nějaké otázky na kluky, tak se ptejte. Dokonce tam padla teďka, si říkal otázka nějaká, že holky chtějí založit dívčí kapelu o Mandraže. Jo, jakože Woman Draže. Woman Draže. Jako Woman Draže. Woman Draže. Že by to bylo o nás. O nás. Je to jako Woman, jakože woman jako žena. Mm-hmm. No, co by na to? Pretty Woman Draže je super. Pretty Woman Draže. Tak jo, tak se pak kluků zeptejte pořádně, jestli to teda jde. A my teda pokecáme o albu, pokecáme o tour, pokecáme o klipu. Mimochodem, kolik rozhovorů teď za poslední třeba měsíc máte za sebou? Už to máte spočítaný? Tyjo, dost, no. Hodně. Dneska třeba je to třetí. Dneska třetí, tak to se budeme ptát na samý originální věci. Deska vyšla v pátek, tak je jasný, že prostě kluci potřebují teďka frčit a my máme radost, že jste tady u nás. Ale pro vás ostatní, nebojte se teda psát si i o muziku na přání a hlavně dneska s klukama budeme hrát taky nějaký challenge hry, ale na to se dostane. Jo, máme tady taky jejich CDčka, budete je moc vyhrát, takže se určitě dívejte na Mixer Show dál. Máme tady ultra sexy kytaristu Mandraže a ještě víc brutál sexy bubeníka z Mandraže. Kluci, prostě my víme, co se děje, když jsou koncerty. Vím, že Pepa se dokáže sundat tričko, že ty tam válíš a že to prostě lítá. A teď vás máme tady. Kluci, uklidíme se trošku. Jo. Já jsem chtěl bráchovi zrovna říct, to slyším poprvé, že říkáš chlapům, že jsou sexy, ty jo. Ale tak tak jako v dobrým, ne, ježišmarja, to není to bráno nějak jinak. My víme, že jste zadaný oba dva a ty to šperkuješ ještě víc, ty. Ne, prosím vás, kluci, my se chceme bavit. Hele, v klipu máte sexy ženskou, pojďme to nějak jako srovnat, Bereniku. A klip byl natočený v rekordně krátký době. Mimochodem, my jsme to viděli několikrát, už to na očku numa jedem, je to super teda. Na první poslech teda za mě to bylo takový, že jsem si říkal, to je zajímavý. A pak se mi to začalo líbit normálně s každým poslechem víc. Fakt jo. Mám to úplně stejně právě, že na začátku říkám, tyjo, no, pohoda, ale pak tyjo, to člověk nedokáže dostat z hlavy. A klip teda výborný. Dobře. Ale chci se zeptat, v tom klipu, ona vlastně je takový jako démon, takový jako pařič, svým způsobem. A ona vlastně Pepovi tam hodí něco do pití. A jako jde o co? Jako jde o to, aby on byl šumák. Baru? To byl šumák, no má. O co jí vlastně jde? Co jde? Ona prostě škodí chlapům strašně. A je taková spíš jako nešťastná, si myslím, v tom klipu. Je to taková prostě nešťastná holka, který se to s těma chlapama úplně nedaří. No. A ty si vymyslel ten videoklip teda? Jo, jo.
A jak jsi na to přišel, nebo proč zrovna tohle? Hele, mně to přišlo dobrý to dát trošku kontrast k tomu textu, že ten text se dá jako vyložit, jako jakýkoliv text se dá vyložit různě z různých pohledů a úhlů a stran. Tak mi přišlo, že by bylo docela dobrý k tomu udělat nějaký jako, trošku jako hustší videoklip, ne aby to bylo tak rozjuchaný, jak by to mohlo být na první pohled nebo na první poslech jako znát. Tak mi to přišlo, že by tomu slušelo něco takového. No. No třeba Pepu jsme tam teda viděli na baru, já jsem tě v životě neviděl na baru, Pepo. Jo? Takže jsem si říkal, to muselo být pro tebe jako otřesný tohleto hrát. To je těžká já jsem se teda upřímně, sorry, ale já jsem se začal strašně smát, když jsem ty tam viděl, jak to prostě, jsi tam opřejmě Supermana. To se nestane tohle. V rámci roli prostě jsem ochotnej udělat cokoliv. Potom ona ti tam vlastně i jako strhne, stalo se ti to někdy v reálu, protože ty jsi vlastně nejenom bubeník, ale jsi taky DJ. Stalo se ti někdy, že ti fakt někdo jako zatáhl za ten pult? To je taková noční můra. Ne, to se mi nestalo, ale... To spíš dělá on. Já to dělám. Ale ne, že to se mi nestalo, ale stalo se mi, že mi do toho občas někdo sáhl a chce s něčím kroutit, nebo chce skrečovat, nebo ještě hůř chce třeba pustit nějakou písničku. To je a donesi ti to na YouTube, že tohle určitě máš, ne? Že to je pecka. To nejhorší, co se může DJovi stát, je, že někdo chce na něm pustit nějakou písničku. Od toho tam DJ není, aby hrál. DJ není jukebox, to někdo nosili trička. A pak ještě je tam zajímavost, že vlastně na bytě, na kterém se to natáčí, tak klávesák váš zrovna dostal nový byt a tam se to natáčelo. Je to v Plzni? Ne, je to v Praze. A my jsme právě s bráchou říkali, že jsme z Plzni, jestli to náhodou není na Slovanech někde. No a s Beranikou teda jste to sfoukli za týden, jo? Nebo jak to trvalo? To bylo tak, že vlastně jeden večer, druhý den ráno a od té doby se to střihalo jeden den a půl. A hned to bylo, takže vás, fakt jako 4 dny. Jako. A vás něco jakoby tlačilo časově, nebo to bylo, že jste to prostě... Všechno. My jsme trošku zaspali deadline, jakoby, jako s celou deskou. Tu desku máme takovou, že odevzdáváme všechno pozdě, proto se i jmenuje po půlnoci, že jsme to nějak nestihli. Ale ve finále jste spokojený i s videoklipem. Teda. Jo, myslím, že když se ten deadline blíží, tak je ta kreativita větší a větší. Jo, člověk pod tlakem dokáže vytáhnout takový zálohy, prostě to je jasné. A ještě koho napadla Berenika? Mě. Napadla tě, jo, no, protože napadla mě tam v tom klipu, to je pravda. Všechny tam napadlo trošku. No, tak jako napadla nás jako vlastně, že to naše kámoška, že to bude jednodušší, než je přesvědčovat tak někoho, koho neznáme. Jako třeba s Lábusem to bylo asi trošku jinak. No ale nebylo vlastně, nebylo. Já jsem si na něj sehnal číslo, zavolal jsem mu a během 20 sekund on řekl, že jo, že do toho půjde a neznal vůbec naši kapelu, neslyšel tu písničku, nic. A stejně řekl, že do toho půjde. To? Takže když mu zavoláme třeba, že chceme zítra něco natáčet. Asi se mu líbil spíš ten scénář, myslím. Takže ty jsi řekl, dobrý den, pane Lábusi, já jsem Matyáš z Mandraže a potřebujeme vás do klipu, nebo bylo by to super, a on prostě řekl jo. A... No, nastínil jsem mu, jako, co by tam dělal v tom klipu, že by to bylo na jeden záběr a co by hrál jako za postavu. On říkal, jo, no to je dobrý, no tak to se domluvíme na nějaký čas. Nechcete slyšet třeba tu písničku nebo něco. A on říkal, jo, tak jo. A já jsem říkal, tak já vám to pošlu mailem. A on říkal, no já ale nemám mail. Tak mi to přineste vypálený na CDčku prostě někam. Jako, tak jsem mu to nesl na CDčku a vytištěný na papíru scénář toho klipu. Pecka, to mluvíme o slečno, já se omlouvám. Dobrý, tak jo, tak s klukama budeme kecat dál. Každopádně teď je na vás, abyste si třeba uvedli nebo jako divákům řekli pár slov a pak pustíme teda motýly k tomuhle videoklipu. Tady je máte. Ale jo. Tam, ano. Ahoj, Matyáš, Pepa z kapely Mandraže a tohle je náš nejnovější videoklip, píseň se jmenuje Motýly. Motýly na očku, jsou tady Mandraže pořád s náma ve studiu, my jsme rozebírali tenhle videoklip a ještě bychom se chtěli na pár otázek zeptat, třeba to sklo, po kterém tam Berenika chodí. To je pravý. Tak to je pravý, že jo, nebo? Je fakírka. Je to fakírka. My jsme si to mysleli, ale. Takže spí na hřebíkách, je to tak? Rozhodně, no. Fakírka. To je něco jiného, ne? Ale tak kdo ví, tu čest jsme neměli, jako to nevíme. Kluci, prosím vás, motýly, z čeho jste měli třeba naposledy, jako fakt, stává se vám, koncertů už máte za sebou asi milion, ne? Tak jako stává se vám, že fakt ty motýly máte, že s něčím... Tak jsem jste asi jako se strachem nešli na stremu, ale kdy to míváte třeba jako, že fakt já jsem to měl naposled, prosím tě, v korejské restauraci, když mi tam přinesli grilované chobotnice. Já jsem se na to tak těšil, bylo to tak dobrý, že jsem měl normálně z toho motýly. No. A měl si je potom jako později, nebo jako finální motýly, který lezli ven? Druhý den, když jsem šel na toaletu, vylítlo ze mě 150 barevných motýlků.
No to je skvělý. Přišla paní a řekla, to je krásná chobotnička z druhého patra, že jo? Dobře, co ty? Nevím, jako jsi vlastně vůbec. Nic tě neděsí takhle, nebo? Ne, to asi není úplně děšit. Já jsem to spíš myslel, že to je takový, jakože... Je to milý. Jako jo, dobrý, tak jako to mají holky, ne? Když se nějaká dušíš, anebo jsi jako zamilovaný. Jo, přesně, holky, když se zamilují, já mám motýlky v břiše, vždycky říkají, co? A teď už to chápu, že jo, ale takhle jsi to myslel, takhle to bylo. No, já to trošku nepochopil, teď už jo, protože to je pro mě stejná záhada, jako když ženská mluví o tom, že si jde umýt vlasy hlavu. Jo, oni to mluví, jako kdyby to byla jako hrozná událost, ne? Jdu si umyj hlavu, já si musím umyj hlavu. A co na tom? No, je to divný, no. No, kluci, mám tady nějaký komentáře, jo, prostě. Protože videoklip má už, já nevím, 1,2 milionu shlédnutí, což je masakr, ne? Za měsíc nebo za kolik? No, co? Plus minus? Jo, tak to je dobrý. To je hodně dobrý. Takže hodně tam chválí tu Bereniku, pak jsou tam přesně ty názory, co jsme se tady shodli, že vlastně někdo to slyšel třeba jakoby poprvé a přišlo mu to jako, že to je zvláštní, že to je zase něco úplně jiného, pak že jako tomu přišlo na chutě, že to je největší pecka. A pak tam jsou takový ty narážky typu, že jako jim to přijde málo drsňácký a podobně. Ale to celý album by mělo být jako víc kytarový, ne? Nebo ne? No ono to tak jako trochu je, no. Ono to tak jako je, že my jsme chtěli jako ten původní záměr té desky byl vrátit se trošku jako k našim začátkům, aby jsme byli zase jako ta rocková kapela, kluci s kytarama, od čeho jsme se vlastně trošku odchýlili tou poslední deskou a tak jsme to udělali zase kytarový. Mm-hmm. No ale tahle ta písnička, jako když si to tak veme, tak ta úplně jako tam ty kytary úplně neřádějí, ne? Ale jo. Jo? No to víš, jo. Jo, tak možná mi to přijde, jo. Hele a to, a ještě jsem chtěl na jednu věc se zeptat. Ty kytary jsme řešili, ty vado, tak se ptejtej. Dobře, v pohodě, já jsem tě nechtěl narušovat to, co jsi měl rozjetý. No každopádně blíží se turné, ale ještě předtím... už vím, to retro. To ale není cíl, jako jak jsi říkal, že se chcete vrátit k těm kytarám. To retro. No, tak jako třeba Mandraže a Šrouby a Matice, tak ty byly do takového retro zvuku, ne, trošku? To byl takový šedesátkový style, no, ale já to myslel spíš jako k našim začátkům, jako když jsme začínali jako kapela, tak ten zvuk byl vlastně mnohem kytaravější než naše třeba ty poslední desky. Nicméně teď jsme se k tomu chtěli jako vrátit, protože už jsme docela hodně experimentovali s těma různýma samplama a syntezátorama. A furt jsme vlastně, bereme se jako kytarová kapela, no, tak aby to taky tak podle toho zvuku bylo patrný, jo. No tak uvidíme, deska je teda venku od pátka, takže lidi teprve budou poznávat, jak to na tom je. A vlastně venku jsou jenom dva singly, s Lábusem ten videoklip, jo, a teďka teda Motýly, tak uvidíme. No a máte tam i cover. Ano, máme tam cover, je to od kapely Zuby nechty, ano. Což vlastně pro ty dnešní mladý posluchače může být asi kapela poměrně jako neznámá. A já tu kapelu mám třeba strašně rád, já jsem to poslouchal, když jsem byl malej. A myslím si, že to je docela dobrý, že prostřednictvím jakoby nás můžou zase ty lidi, kteří tu kapelu neznají, jí poznat a dostat se k jejich písničkám. No. Takže vlastně je to jako taková, jako takový uznání té kapele a zároveň se vám ta písnička tak líbila, že jste ji hodili na album, takhle jakože? Je to tak, my jsme ji hráli celý léto na festivalech a pak jsme teda požádali kapelu Zuby nechty, jestli by jim vadilo, kdyby jsme si ji nahráli jako na desku, protože nám se ta písnička hrozně jako dobře se nám to hrálo. Oni s potěšením souhlasili a my jsme to s potěšením přijali a ta písnička tam je. A tím to jim děkujeme. Tak super, tak uvidíme, jestli ještě nějaký covery do budoucna budou, nebudou. Každopádně dohromady je songů 13, nebo kolik na albumu? Je to tak. 13, dobrá. Tak jo, dáme muziku na přání. Pozor. Mm-hmm. Ahoj, očko, zahrajte prosím Jakuba Děkana, co bývávalo už není. Tam vlastně i pokáč, že jo? Bude to pro Adama a Kubu a taky pro všechny, co sledujou. Očko, díky, Lukáš, hrajeme. Říkali jsme si, že by byla škoda, abyste třeba neměli možnost vůbec jako vyhrát ty CDčka, tak kluci prostě každý donesl jedno. Prostě máme tady pro vás po půlnoci Mandraže z Brusu nové album. Říkali jsme, kolik je tam písniček, ale to teď opakovat nebudem, protože to je vlastně taková jako soutěžní otázka, abyste to vyhráli. Ještě teplé. Asi říkám. Teď jsem zoupal, jako, o čem to mluvíš, ale dobře. Jakože je nový, čerstvý. Je to prostě žhavý zboží, takhle. Že máte teplé CDčko od sexy kluku. Teplé na 4%. Teď to vylezlo z lisu. Dobře, tak a vidíte, že jo, tamhle už jako za klukama tu fotku naší společnou. Je to na Instagramu, takže po vás vlastně chceme, abyste šli na Instagram Očka a tam jste napsali, na kolik asi jako písniček tam je. Jo, kolik písniček tam je a hlavně, co byste klukům nebo albu jako takovýmu popřáli. Buďte originální, protože... Teď je to napsaný už. No, teď
To třeba ale není dobře. Třeba to není dobře. No, takhle. Mára tam píše 10. Nevíš. Jo. Jo. Ta bruneta 13, jo. A kdo ví? Jane Green taky jako 13, jo. Ale... Takže napište nějaký přání, tohleto případně nějaký zamilovaný vzkaz Pepovi, ať má radost. A... Mně ne, spíš Matyášovi. Matyášovi. Ne, tak Pepovi nebo vám mimochodem, jako. No to nám vůbec ne, jde o vás, že jo. Kluci, můžeme poprosit, mohl bys se jenom natočit a ukázat, co máš na čepici? Mohli byste to prosím, kluci, kameraman, tam je... jestli by nám to zabral, šlo by to? Miluju promo, tam je napsáno. Miluje promo, jo, takže... Jo. A to je docela dobrý, my jsme teďko byli v jedné televizi a tam kostýmerka říkala: každé, co tam máte, já vám to přelepím, to je značka. A pak si to přečetl a říkal, ne, to je životní postoj, to vám tam napsal. To je pravda. Tak jo, takže koukejte se, my, mimochodem s Mandra, že dáme za chviličku nějakou challenge, bude sranda, takže v Mixer Show za chvilku pokračujeme. A co je challenge? Tak výzva. Tak prý máme dát stejně jako SMS-ku. Takže oni pro nás, aby jsme zahrali, to je dobře, tak nebudem to zdržovat. Zahrajte prosím Marpa, kruh pro všechny, co mají tuhle písničku rádi. Stejně jako já, díky a zdravím do studia Vicky. Mixer Show jsou s námi Mandraže a my se musíme taky trošku pobavit o tom turné chystaném k albu Po půlnoci a vypukne to teda celý 2.2. Hezký datum mimochodem. Díky. Ono to vypukne 2.2. a skončí to 3.3. Ty bláho, ve ráno. V Českých Budějovicích. Přesně tak. 2.2. je teda Praha, Forum Karlín. A tam to bude asi úplně největší, ale obvykle ty kapely dělají, že jako tenhle ten koncert, ten ve Forum Karlín, dají úplně jako nakonec. A vy tím začnete. My tím začínáme, no. Je to tak, že vlastně, já nevím, no, mi přijde, že to by všechny ty koncerty měly být stejný a dobrý a taky jako, ale dobrý, co vykopnout tím největším. A ty, co tam budou s váma, tak to jste si řekli jako na základě nějakých jako přátelských vazeb? Bude to celý turnej jede Jakub Ondra a před náma ještě ve fóru mimo Jakuba Ondry, tak ještě vystoupí Light and Love. Mm-hmm. A vlastně jsme si to tak mi řekli, no protože ten Jakub Ondra, toho jsme vlastně zvolili hlavně z důvodu toho, že my jsme potřebovali vzít někoho, kdo není kapela jako celá, protože by se nám tam nevyšla na to je pódium. Je úsporný. Takhle. Ale zní hrozně dobře. Co jako třeba Ed Sheeran, to jste nechtěli? No právě, tak právě jsme si říkali, když nevíde Ed Sheeran, takže vezmeme Jakuba Ondru. A já jsem s tím měl jedno turné z Leny a přišlo mi to super, že se mi to hrozně líbilo. Tak jsme ho oslovili, on na to kejvnul a tak jde. Hele, docela velký zájem. My teďka máme tady za váma v plazmě, že je vyprodaný Brno, ale ještě i dokonce Pardubice, co jsme koukali teď aktuálně. No a dokonce i Ostrava už. Už i Ostrava je vyprodaná. Už se trochu blíží vyprodání, to druhý Brno už se taky blíží, no. Jako ještě tam nějaký lísky jsou, ale už je to tak jako, že uvidíme. Mm-hmm. Takže vlastně to by byl úplně ideální stav, kdyby už nikdo jako všude to bylo natřískaný, ne? Nebo ne? A jo, tak jako ideální by to bylo, ale tak lísky ještě jsou všude, kromě toho Brna, iba ne, ta Ostrava je taky vyprodaná. Ostrava, Pardubice, no Brna už jsou vyprodaný. Plzeň se taky chýlí, Praha taky, Český Budějovice tam je ještě čas, to je 3.3, to je zadlouho, ale myslím si, že by to taky mohlo být. Tak do toho prostě. No, my každopádně... jsme chtěli, aby to celý bylo právě červený. Jo. Je to teď celý zelený a je tam jenom to Brno červený, tak aby to takhle bylo celý. Růžový, no. Tak pomozte klukům, aby trošku ta barva se tam změnila. My jsme za chvilku v Mixer Show zpátky. Je před náma challenge s Mandraže, zahrajeme si Vem si, což má jasný účel. Z jednoho z nás to udělá prostě losera, třeba i několikrát. Je tam slovo, nesmíme říct kořen, prostě vždycky ho kořen ten slova. Člověk vedle něj hádá a prostě to je asi jednoduchý vysvětlení. Dál už to uvidíte, vždyť jste to viděli několikrát. Běží nám časemíra, komu zůstane teda paklík v ruce, je loser. Tak. Jo? Tak začínám já, protože já už jsem to slovo viděl, tak jdeme na to. Pepo, hádáš, jo? Tak začneme. Jo, normálně s tím musíš dát na stranu třeba listí. Hrábě. Jo, přesně, dobře ty. Jedeš. Tak. Na Matyáše. No, vlastně nejsou to trenýrky ani slipy, ale jsou to... Boxerky? Nesmím... Prostě... Nesmím slova, no. Si je vzít, vypadal bych blbě. No, nosí se to prostě dole pod tím, no, ale je to prostě... Spojáry. No, ale jinak ještě... Spotky? Hezky. Tak. Dobře. Jdem. Co s tím mám dělat? Otrhnout, zahodit. Zahoď to, nebo to spolkni. Nebo na památku. Super. Když takhle uděláš, tak máš tady... Vole. Pod bradek. No, několik takových... Bravo. Aspoň si vyzbral. Ale vidíš, ale ve finále jsem... Co to bylo? Dvojitá brada. Tak to bylo těžký. Dobrý, tak pojďme rád. Díky. Zeman. Jo. Já na vás takhle mrknu. Počkej, už jdem, ještě ne. Takhle mrknu, jo. Tak pojďme. Tak už jdem, aha. Ježišimaria, tohle nikdo nezná, to prostě Mezíky, je, to nějaká, je to nějaká obuv a asi evidentně jako typ obuvy, tohle, a jak sportovní. Podrážka.
takový ty ležerní sportovní boty, jak se tomu říká jinak. Je to i hra. Je to i hra? No. Tenisky. No. Teniska. Tenis. No ale jaký? Tenisový kurt. Tenisová podrážka. Budeš loser. Já budu loser, ale nevím, co jsou sneakers, nebo vy to znáte. Jo, to ano. Počkej, ano. Já znám sneakers. To je no. Myslím, že obojí je jako reklama, ale to je jedno. Pak mu pošlete 500 Kč. Nejde jsem loser, dobrý, zdávám. Pokračuji. Jo. No tak počkej, počkáme. Teď to končíme. Za to nejde, já tohle ty věci nevím. Dobrý, tak poprosíme, budu další časem míru. V pořádku, tak jako. Dobrá. Tak dáme, pokračujeme. Jdu na tebe, jo? Pojď. Americký prezident. Donald Trump. To je jednoduchý tohle. To. Mám čekat nebo... Pokračuj, jasný. Je to zvíře, že je to v rybníku, skáče to, kváká to. Žába. Tak pojď, pojď. Tak, jakoby prsa vulgárněji. Co prosím? Svině. Prsa. Jo, já jsem rozuměl prase vulgárněji. Prsa. Jako kozy. Ano. Pojď, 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 pojď. Prosím tě, jaro, léto, podzim. Zima. Tak ne. Holky to nosí a jsou v tom hezký, v létě. Tílko. Ne, celkově. Co? Plavky? Ne, no a jinak ještě... Bikiny. Jo, takhle. Ty já, ale s tím... Já jsem ti rozuměl prase vulgárně, ne? To už neukecáš, jo. Tak můžeme dát ještě co? Prsa vulgárně. Dáme ještě jednou, já nevím. Prosím. Šlo by? Tak jo, tak jednu poslední. Ale já bych to teď otočil a udělali bychom to tak, že ty bys si začal tady dobře. Na pepu. Jo? Tak jo, začneš na pepu, dobře. OK. Tak jdem. Je důležitý, kdo vysvětluje, a ne kdo. No jasně, no jasně. Nasaď mi na chvíli. No. Do břicha. Motýly? Přesně. Ty jo, jak jste to zvládli, kluci, takhle rychle. To bylo těžké. Tak znáte, jo. To bylo těžké. No ale když máš počítač a chceš na něm něco psát, tak používáš co? Když chci na něm něco co psát? Klávesnice. Jo. No a když se ti, když ti dojde šťáva v telefonu, tak použiješ? Nabíječku. Nabíječka. Ty z toho hraješ jako DJ, nebo dřív z toho hrál. Gramofon? Vydali jste nový. Deska? CDčko. CDčko. Jo, tak prosím tě, znáší se to v oblacích? Uflavo, já se nemám, když se to lítá. Ale jsi po druhý loser. Jo, a protože jsi tak často loser, tak my vám zahráme to, co jste chtěli, kluci, a to jsou Depešáci, tak jdeme na to. Tak, díky. Mandraže mají nový album, jmenuje se to Po půlnoci a to CDčko můžete vyhrát na Instagramu Očka, takže stačí, abyste tam napsali, kolik písniček je na té placce, plus teda, co byste popřáli kapele Mandraže a albu. Takže buďte originální, nebojte se napsat něco pořádného, protože pak můžete vyhrát. Máme dvě ty CDčka, takže no. Budeme mít dva vítěze. A co tak koukám jest. Takhle na Instagram, tak třeba tady píše Hanusová s lomítkem dole, abyste věděli, kolik písniček to neřekneme, že jo, ale přeju klukům ještě více alb a písniček, které všichni tak máme rádi. Matesovi a Lucce hodně štěstí. S Mandražem Mimčem a Pepovi pevné nervy s dětmi. České Budějovice se už na vás těší. To bude tak. Asi učitelka nějaká, jako nebo... Tak děkujeme a zdravíme do Českých Budějovic. A sami hezký věci, tak běžte na Instagram a hrajeme o CDčka skupiny Mandraže. Jinak no, Pepa říkal, že by se docela pozastavil nad tím chatem, tak co ti tam zaujalo? Ne, prosím? Já to právě teďka to čtu a jak máme odpovídat, tak mě se moc na to odpovídat nechce. Já totiž nevím co, tady jsou dotazy typu. Co je tohleto? Budete mít někdy nějaký koncert? Výborná otázka. A můžeš odpovědět? Už nikdy, prosím. Už nikdy. Tak odepiš třeba smajlíkem. A nebo jo, ale prosím tě, kdy bude další videoklip? To je vždycky zajímavý, že my když jako vydáme nový videoklip nebo vyjde nový video, tak hned v tu dobu se nás všichni začnou ptát, a kdy bude další, kdy bude další. Nikdo se nezeptá, třeba půl roku, když nic nevydáme, tak to se nikdo nezeptá, ale druhý den potom, tak... To nemá ten, odrazový můstek, no to víš. Ale už žádný klip točit nikdy nebudeme. Pepa se dneska jakoby vstal do pozitivní nálady. Jo, už toho mají dost, kluci. Já jsem v pohodě, já si dělal srandu. Já no. Vím. Hele, ten název Po půlnoci, my už jsme tady říkali, že to vlastně souvisí i s tím jako zpožděním, jak jste... Tak ten plán byl původně na kdy? Jako na listopad nebo ještě dřív? Nebo? Jo, my vydáváme totiž desky v pravidelných intervalech po dvou letech a vždycky lichý rok v listopadu. To je prostě pravidlo a letos jsme to vlastně poprvé porušili
respektive minulý rok jsme to porušili a deska tudíž vyšla až letos, teďka v lednu. Nepadne na vás kletba nějaká? No to jo, takže pět desek jste takhle dali a teďka ta šestá je jiná. To je jiná, no, to je jinak. Ajajaj. No a jak třeba v tom jako normálním soukromém životě, jako taky se stane, že třeba jako fakt věci odkládat. On se tomu říká prokrastinace, ne? Nebo tak nějak. Tak prokrastinace je asi takový to, když jako děláš něco jiného, než co bys měl dělat, že? No, jo? Jako, že souvisí, se zabavuješ se něčím, aby si nemusel hlavně dělat ne nějakou to. Činnost. Dobře, no a máš to tak, nebo nemáš? Jo, hodně. Jo? Ano, ano. Jako mají nádobí všechno, jo, prostě uklidím. Jsi dobrý, všechno, že radši, než ne, abych třeba nahrával desku. Ne, to je dobrý. A já neumím odpovídat na rozhovory písemně třeba. To když jako musím dělat, tak to odkládám. Jo, takhle, jasně. A to ti jako nebaví, nebo dělá ti to problém, nebo proč? No já nevím, já podle mě neumím moc jako se vyjádřit ani normálně jako když mluvím a natož pak když píšu. Jo, vidíš, dobrý. Jako Pepa je samozřejmě jako i rétor, jo. Máme tady dva v republice, jeden je kandidát na prezidenta a pak je Pepa. To víme. Já to mám doma ještě k té otázce minulý, já to mám doma, no. Takže vždycky, když něco dělám, tak to dělám vždycky v listopadu každý lichý rok. Takže to mám jasně daný a je to v pohodě. To je dobrý. Počkej, a o čem teď mluvíš teda? No vy jste se bavili, jak to máme doma, ne? Jo, takhle. Jasně, dobře, dobře. Kluci a mimo jako kapelu, protože teď toho máte určitě před sebou dost, ty koncerty a tak podobně, tak o tobě víme teda, že i dokážeš hrát jako DJ. Pepa dřív asi hodně jako i tu posilku, ne? Nebo to už teď jako není aktuální vůbec? Jako taky víš, jako mimo kapelu. Jo. No teď to aktuální není, já jsem dlouho jsem nebyl, já to jako rád chodím cvičit. Pepo, kolik zvedáš na bench? Ale, no to je taky taková otázka, kolik zvedáš na bench. Ale dolů, to nevadí, že bude vidět to břicho. Tak, tak jako cvičím asi z 90, ale tak jako kdybych měl zvednout jenom jednou, tak zvednu samozřejmě víc, ale já prostě nechodím do posilovny jako kvůli svalům, no, spíš jako, abych se cítil jako dobře, no. Tak potom je dobrý pocit po tom cvičení, že když vidíš ty posilky, super, tak no. Je to nejlepší. Jasný. Dobrá, tak půjdeme na muziku. Máme tady pro vás přání od Pavlika, ten napsal, že by chtěl zahrát Lila Wayna, Drop the World, díky moc, nemáš zač a jde se na věc. Na Facebooku Mixer Show máme taky téma, abyste označovali to největší vemeno na světě a říkali jsme si, že když tady máme kluky z Mandraže, že se jich taky zeptáme, jestli jako teď v poslední době, ať už to byl kdokoliv, kdekoliv, jasně, můžeme to být my dva tady, ale jako poznali jste nebo narazili na nějaké to vemeno? Mně tohle evokuje obal desky Aerosmith Get a Grip. Jo, pravda, ano, to je fakt. No a jako lidsky? Lidsky. Někoho takovýho, jakože fakt jako to... Tudletím. Nebo jak to myslíš? Taky můžeš takhle odpovědět. Znáš nějaký vemeno prostě? Vemeno? Já znám spoustu vemen. Jo. Hele, je to divný, ale na našem Facebooku stránka Mixer Show označila Pepa Bolan. S tím... To je jedno, ale... Ale kdyby to vemeno bylo s dredama. Vemeno s dredama by bylo dobrý. To jako žádná kráva nemá, jako by byla ne, hodně cool. Já to lajknu. Já bych ani nemohl být kráva, já jsem chlap, já bych musel být jedině vůl. Nebo bejček. No a co má ty? Jak ty jsi na tom narazil, jsi na někoho takovýho? Jo, nevím. Hele, ale když jsem tam viděl to vemeno, tak jsem si vzpomněl na to, že mi máti říkala, když byla mladší, no. Takže dělala jako brigádu v nějaký hospodě a že vytírala na konci prostě po zavíračce hospodu a najednou tam byla igelitka, tak ji vzala a koukla se do toho a tam bylo vemeno. A říkala, že to prostě že v první chvíli vůbec nevěděla, co to je, že prostě si myslela, že tam je nějaká hovalická nebo nějaký, že se strašně lekla, že to bylo úplně ukrutný a že tam prostě někdo vzal do hospody vemeno. Jako že pravý? Nebo jako opravdu jí vemeno. Vražda! To je teda to je silný příběh. Je to silný příběh, je to takový jako to člověk může jako příběh. Splíst lidskou hlavu s vemenem. Ne, tak jako nevím, jako hlava, ale prostě tak objeme, že byl nějaký skinhead. No ale když už se bavíme o takových zajímavých věcech, tak vezmeme někoho, kdo je teď na drátě, aby nám k tomu taky něco řekl. Halo, koho tam máme? Ahoj, tady Sabina. Ahoj Sabino, tak řekni, taky jsi narazila na nějaký vemeno v poslední době? Jako člověka? Ne, ne jo. Aj. Ani tvoje kámoška nějaká? Ale jo, asi jo. Tak chceme jména. Chceme jména, ale jinak nepůjdeme dál. Tereza. Aj, tak Tereza si tě právě vyškrtla z Facebooku, jenom abys to věděla. Konec no, BFF přátelství. Jo, už nejste BFF. No a řekni, co jsi vybrala za muziku a komu to posíláme. Runway. A posílám to mojí kamarádce Tereze. Naty, Marušce.
a Tereze. A Nikče. A Tereze ne. Tereze už ne. Tereze už ne. Hele, no, měj se hezky, užij si to a koukej na Mixer Show dál. Ahoj. Čau. Ahoj. Mixer Show, pokračujeme dál. Chceme vám připomenout důležitý věci. No jasně, máme takovou jednu novou rubriku, která se jmenuje Video týdne, takže za chvilku, za pár minut vám ukážeme, co jsme vybrali a je to taky hodně vtipný. Napovíme, že půjde o babičku, ale nevím, jestli tvojí třeba. Tak, no, tak moje babi je v Lednici, my už jsme to říkali na Moravě, takže dívejte se dál. Mixer Show jsme nachystali taky Video týdne, protože jsme si říkali, že by nebylo špatný prostě si vždycky jako pustit něco, co je trošku jako šílenost. Ano, něco, co jsme našli, co nás jako rozesmálo a docela rozbilo. My když se pojáme takhle tady za kluky na plazmu, tak to není to Video týdne, jo? Ale šílenost to je. To, co vidíte, ale tohle je a jde o takovou babičku. A to je Merklová, ne? Ne, to není Merklová. Ale víš co, my jsme chtěli říct, že ono jako dělat z lidí jako věci starším lidem není úplně jako dobře, ale ono to je tak vtipný, že to prostě jako nejde. Oni mají kolikrát větší smysl pro humor než ta mláda, že jo? Dělat z lidí věci? Tam se budou dělat zlý věci starším lidem, víš, že to se jako úplně asi... Ale jo, jdeme se na to podívat. Jdeme se na to podívat. Tak to je ono. Takhle, já si myslím, že by jako zareagoval úplně každý, kdyby se probíhal s prstem v puse. Ale... Tohle Video týdne jsme už sdíleli na Facebook Mixer Show, takže pokud chcete, můžete se podívat a vědět to tam víckrát, kdyby vás to zaujalo. Nechceme říkat, že byste se mohli inspirovat. Co si o tom myslíte, kluci? Mně to přišlo docela jako blbý, ale... Já jsem slyšel takovou story, nevím, jestli je to pravda, ale no. Že prostě nějaký chlapík v hospodě, že prej se, já nevím, jestli jsi mi to neříkal zrovna ty, že se prostě ožral strašným způsobem, bez osoby nevěděl, usnul tam prostě na stole a někdo vzal prostě lepidlo a teď mu zalepil oči, pusu, přilepil ho k tomu stolu, úplně z něj udělali jakoby nehybnýho, všechno mu zalepili. A ten člověk, když se prostě probral z toho a tak vůbec nevěděl, jako vůbec nevěděl, co se děje. A prej se z toho normálně jako trošku jako zcvoknu, což se jako vlastně jako nedivím. Pozor na ty fóry. No, já jsem zase slyšel, že nějaký kluci, že taky, že byli prostě na nějaký kalbě, jeden se probudil o několik států dál. Jo. A to je fakt jako reál. A to měla asi radost, jakože to, jsem ale taky slyšel, no. Probudit se zalepený lepidlem, ty jako... No, to je ostrý. My jsme udělali kamarádovi, že jsme ho, že on usnul na mejdanu a my jsme ho celýho takhle obestavili různýma věcma. Jo, jo. A udělali jsme mu tam úplnou jako tmu, jakou boudičku a zamkli jsme ho. On vůbec nevěděl, když se probudil, tak vůbec nechápal, co se děje a hrozně to rozboural a všichni byl strašně nešťastný. A dodnes je takový jako z toho špatný. No ne, ale pak jsme našli na zrcadle napsaný nějakým, čím to bylo, nějakou zubní pastou, tam bylo napsané příště něco prostě, nějakou hroznou výhrušku. Jako hroznou výhrušku. Jo, tak to je hrozný jako vylomeniny. No ty jsi říkal, že na nás koukají dokonce i jako slavný zpěvačky, to máme radost. No koukal jsem na Insta Stories a označovala nás Eva Farná, že se kouká. Jo. Taky je. Zdravíme. Zdravíme. A ještě někdo prej? No ještě Leny mi teďko psala, no. Taky, že kouká. No, tak hele, můžeme zdravit všechny zpěvačky, no, je to krásný. Máš tady taký kámoše, ty jo. Hele, jo. Prosím tě, jak jsi s ním dostal, to by nás zajímalo. Zrovna Leny, třeba Eva, ty. Hele, v oběma jsem dělal stage. Takže já, abych se s ním jako nějak jako dostal do... Musíš dělat stage. Musíš dělat stage, nebo aspoň technika, nebo nosit bedny, nebo... Je nosit třeba na židli, no, nebo někam. Ach jo, tak to asi nehrozí, no tak přijďte na rozhovor hold, no. Dobrá, dáme další muziku. Ahoj očkaři, prosila bych o zahrání písničky od Adama Myšíka, Tvoje světy, pro celou moji milovanou rodinku. Děkuji, Eliška Skinšperka napsala. Tak jdeme na to. Tak jsme viděli Tvoje světy, nebo jeho světy od Adama Myšíka. A kluci, co vaše sociální světy? Na čem opravdu jako jedete úplně aktivně, na čem jste závislí? Mě baví ten Instagram docela. Já moc na Facebook nic nepřidávám, tam to si tak si píš přečtu, ale Instagram mi baví dost. Co tam dáváš třeba? Hele, tak jako když mi něco přijde, že je to dobrý tam dát, tak to tam dám a někdy si říkám, že už jsem tam dlouho nic nedal, tak tam na nějakou kravinu a někdy tam dám něco, co mi přijde, že je to dobrý. To mám taky tak, no. Co Pepa? Já mám teda ten Instagram taky jako radši z důvodu, že tam nikdo právě nic jako nepíše, zvlášť teďka jako v období těch voleb, jasně. Tak je to plný nějakých jakoby názorů a těch lidí a já ty názory číst nechci, protože mě to strašně rozčiluje. Nicméně jedu Facebook i Instagram, ale jdu to spíš takovým stylem, že
nechci být prostě otrok toho, no. Jo. Že jako, když mám chvilku, když mám čas, tak se podívám, ale nechci na tom prostě jako trávit hodiny denně. My s bráchou právě taky, když máme chvilku těch 20 hodin denně, tak to... Ale jak jsi tady mluvil o tom, že ty volby tě štou, já to mám úplně stejně. Já prostě nedokážu pochopit, jak některý lidi prostě nežijou ničím jiným a fakt to jako furt valí a furt potřebujou. Tak každýho věc, ale existuje teď novinka na Facebooku. Já nevím, jestli v originálu se to nějak snus nebo tak něco. A ty můžeš vlastně, protože doteďka byly možnosti buď toho člověka jako úplně vykopnout z přátel, nebo ho přestat úplně sledovat. Já se chce příkrout, pardon. Tak klidně to já řeknu, že to je pravda. Počkej. Tak. Dobrý, já to umím udržet. Nadechni se. A nebo že to trpíš dál, ne. A teď existuje služba vypnout na 30 dnů, usnout, takže ty na 30 dnů nechat ho uspat, jo. Ty ho usneš na 30 dnů a ten Facebook se tě potom zeptá, jestli ho chci zase sledovat. Taky možnost. No a pak už obvykle nechceš. A je to jasný. Kdo se stará o kapelní Instagram a Facebook? Ale to děláme tak nějak všichni dohromady, vždycky, když někdo něco má, co tam dát, tak to tam prostě dá. A schvalujete si to třeba nějak, nebo prostě to dáváte, jak vás napadne? Jak kdy, tak nějaký věci si třeba schválíme, když si říkáme, že třeba, já nevím, že to je důležitý, aby jsme se k tomu nějak vyjádřili všichni, tak to si schvalujeme a někdy tam dáváme jenom nějakou, prostě nevím, fotku, věcínky, jak... Pro nás je teda dost jako těžký, právě ta práce tady s těma sociálníma sítěma, že většinou je dobrý, když tam člověk jako jede za jednotlivce, tak si tam může dát cokoliv, protože on jakoby vyjadřuje nějaký svůj jako osobní názor a postoj ke všemu, takže si tam může dát jako cokoliv, typ třeba, já nevím, Benny Christova nebo já nevím, Tomáš Klus Rytmus, jedou si tam na sebe, ale nás je v kapele 5, tudíž my tam můžeme vkládat pouze obsah, který vlastně, se kterým souhlasí vlastně jako celá kapela, což je dost jako takový omezující vůči tomu jednotlivci, no. No a třeba zprávy, když jako chodí zprávy, třeba máte někdo rozdělený, kdo se tomu věnuje nejvíc? Odpovídáme, myslím si, že úplně na všechny zprávy na našem Facebooku. Jo, a nejvíc to dělá Franta, jako Franta Klávesák, tak ten hodně jakoby odpovídá. On má vlastně přezdívku Messenger, ne? Jste říkali vás. Hele, a stalo se, že jste se někdy třeba pohádali k nějakému příspěvku, že tam někdo něco hodil ostatní? Ne, ale to tam nedále. Ale fakt dává, jak jsem nahej na boleváku v Plzni, třeba. Na rybníku. To se určitě stalo, to je jasný, protože to je taky právě tím, že každý má na to jako jiný pohled, jiný styl toho vkládání. Já jsem třeba při minulém videoklipu jsem napsal videoklip s tvrdým i po V. To je správně. No, a takže to jsem trošku, to samozřejmě vím, že to tak jako není, jo, ale prostě jsem to takhle napsal a překlep jsem se, no, takže tak jsem pak dostal trošku C-čko. To je. Měl jsi ban, vyhodili tě a nesměl si přidávat nic. Na měsíc prý není adminem té stránky. Dobrý, tak jo, dáme další muziku na přání a potom pokračujeme dál se skupinou Mandraže a ještě možná stihneme nějakou tu challenge. Ahoj očko, zahrajte prosím vždycky bol od Separa, moc díky, Kája hraje. My zrovna tady na očku se koukáme na písničky od skupiny Mandraže na novém albu Po půlnoci, že tam máte písničku Honolulu, to je krásný. Jako to je skvělý slovo Honolulu. Honolulu. Takové sluníčkové, že? To je sluníčkové. Každopádně, máme tady dvě CDčka, kdo je chce, tak běžte na Instagram očka a tam právě o to soutěžíme. Ptáme se, kolik je tam písniček celkově a taky chceme po vás, abyste něco popřáli klukům právě v rámci toho nového alba. No, protože když jim popřejete něco originálního, tak můžete vyhrát, je to snadný, takže Instagram očka, určitě do toho jděte. No, každopádně máme na drátě dalšího z vás. Kdo tam je, haló? Ahoj, tady je Luca. Luco, máš jedinečnou možnost se na něco zeptat našich kameramanů. Ne. Samozřejmě skupiny Mandraže, že jo? Ale můžeš i kameramanu, jestli chceš. Tak máme tu Pepu a Matyáš, tak se ptej. Asi využiju těch Mandraže. Já bych se chtěla zeptat Pepy, jestli mi poradí, co s dredama. Já se ti tam dá si dredy, jestli mi poradí, jak o ně pečuje třeba. S dredama? Že si chce udělat dredy a jak na to a co je dobrý, na co si dá a s čím počítat a celkově. Jak na to? Jako na hlavě. No, podvážní. Ono hodně záleží na tom, jaký má slečna vlasy. Čím víc jsou kudrnatý a takový ty suchý, zamuchlaný, tak tím je to lepší, protože pak když ty dredy, oni vlastně jako, když je člověk si udělá a jsou čerství, tak to vlastně nevypadá moc jako dobře, ale postupem času, když to začne chlebovatět, tak pak už jsou z toho opravdu jako docela dobrý dredy. A proto právě takový ty nejlepší chleby mají ty černoši, protože mají na hlavě ty kartáče. A když má někdo jako úplně rovný, takový ty tvrdý, pevný vlasy, tak
tak většinou to leze jako ven a není to pak, není to dobrý, no. Záleží na typu vlasů, no. Ale celkově u těch dreadů platí, čím déle je člověk má, tím je to lepší. Tak bys měla začít asi, víš, podle všeho, už. No, tak já jsem asi váje, mám úplně hladký, jemný a dlouhý, no. Tak to je po ty jako vlasový stylista, co si o tom myslíš? Já to špatně slyším, že ten vlasový je jemný úplně. Jemný, ale tak jemný je dobrý, no. Tak hlavně, aby jich bylo hodně taky ještě, no. Kolik jich máš? Ale nepočítala jsem je popravdě. 3556 jasně, krát tak, dva. Na dva dready. Ne, OK, tak ještě nějaká otázka? Na kluky? Asi všechno. Dobře. Super, děkujeme. Matyáši, hold příště. Co ti zahrajem a ještě teda pro koho to bude? Hele, chtěla jsem Andraže, ale ty už nešly, takže něco od Atma a... Jak už nešly jako, očkej, no tomu nerozumím teda. To musíš víc jako. Takže cenzurka, jo, cenzurka. Čili zhráli kluci. Bereme uplatky, kluci, kluci. Něco posuňte, za 5 kilo vám to zařídíme s brákou tady. Čekaj, až vypnou ty kamery, já ti to vysvětlím. Ne, nám to vysvětlím, tak rozpěj hubu. Měj se krásně a děkujem. Díváte se na Mixer Show, pořád jsou tady kluci z Mandraže a my musíme taky připomenout to, co se chystá. To bude 1.2. vlastně den před začátkem vašeho turné. A vy budete mít ještě předtím takový speciální koncert, mini koncert tady u nás na Očku. Tak na co se můžeme těšit? Kolik songů a tak, co se bude dít všechno? Zahrajeme 6 písniček a zahrajeme je, nebudeme to hrát vůbec akusticky, jako se to většinou dělá v těch televizích a rádích a tak, takže jsme chtěli to udělat opravdu tak, jak to budeme hrát na koncertě. A přivezeme si nějaký světla a nějaký věci, takže bychom chtěli udělat takovou ochutnávku, jak to pak by mohlo na turné vypadat, takže určitě zahrajeme jako poprvé vlastně živě nové věci z alba. Ale ne jako všechny, budeme hrát 6 písniček. Tak jako mini koncertíček, ale bude to do plnejch. Takže jasně. něco novýho, něco starého a můžeme prásnout aspoň jeden song třeba, který bychom zahráli, ať už starý tak nebo nový. Tak motýly určitě třeba. Proběhnou. Super. Mimochodem, když jsme tady mluvili o těch světlech a podobně, nebo tak my jsme se tady s bráchou trošku dohadovali. Ty světla to řešíš ty nebo ne pro kapelu? No máme jako osvětlovače, jako... takže jakoby to, ale jo, jakoby většinu nějak té scény tak řeším já, nebo to řešíme právě spolu s tím osvětlovačem. A já většinou dělám projekce, což jsou jakoby videové věci na LED obrazovkách. Mm-hmm. A tak to dělám já doma, no. Takže ale, i umí s počítačem dobře. Budeme mít nějakou projekci takovouhle tady? Tady nebude. Tady budou takový ledkový trubky. A tady jsou trubky, no. Tady jsou ty trubky, no, právě. Tak jo, kluci, ještě jednou. Je to teda 1.2. ve čtvrtek v 17.15 na Očku mini koncert Mandraže jako taková příprava na to, co bude během turné. A 2.2. to je krásný datum, to musíte prostě si pamatovat, to začíná ve Fóru Karlín, kde budou Light and Love a taky jako Pondra. Light and Love teda jenom jednou na začátku turné a Kuba pak s váma pojede celý tur. Přesně tak. No hlavně tam budeme my, to si zapomněl. Díky. Za chvilku jsme zpátky a čeká nás ještě jedna challenge, kterou tady v Mixer Show s klukama stihneme. A v Mixer Show je naše oblíbená odezíraná. Necháme to na klukách, takže jeden bude prostě říkat slova, druhý má luxusní růžový sluchátka ze sílenou muziku, aby nic neslyšel a hádá, co teda mu ten první říká. Tak Pepo, pojď si to odpálit. Můžeš si to pustit. Už si to mám pustit, jo? Tak jenom nám potvrď. Víš, nebo ti to rozbije, to tvůj telefon. Jo, tak teď uvidíš to heslo, který tam má brácha. Takový to, jak... To? Jo, už to jede. Tak, dobře, takže můžeme začít. Tak už nic neslyší, ale... Herečky. Já jsem ho slyšel. Asi to je málo potichu, teda nahlas. Asi to je herečky, no. Dobře. Už je to nahlas dost. A když tak zkus trošku míň. Ne, dobrý, teď už je to v pohodě. Pojď, ať to slyší lidi. Filmy. Jo, dobře. Endorfíny. Teď nevím, musíš lépe artikulovat. Endorfíny. Ty krása. Motýly. Posvíčci. Motýly. Po něco po. Zkus ještě. No, zatím... To byly všechno názvy našich písniček. Pepa je chytrý. Přesně tak. Motýly. Jo, motýly. Už tam dá něco fakt těžký. Dobrý, cokoliv. Koberec.
Nevím. Vždyť to není váš slok. Koberec. Ne? Není to náš slok. Bude, ale co? Koberec. Koberec. Dobrý, tak pojďme ještě jedno. Zkus nějaký jméno. Jméno, jo. Nemusíš, jak to? Tak dobře. Tak si to můžu sundat? Ne. Ještě jedno. Jo. Pepa Bolan. Bambule. Jo. Takže nakonec řekl Pepa Bolan, ty si řekl bambule, ale to si řekl sám. Tak pojďte, vyměníme se. Uděláme to úplně. Máme tam nebo? Ne, můžeš tam být. Ale jede ti to od začátku. Pepa Bolan, bambule. Má tam gány. Dobrý? Co, jo? Takže a můžeš říkat ty. Na co těžkého Pepa? Já mám těžký. Ale je to slovo, který zná. Mastotron. Píseček. Mastotron. Co to je za slovo tohleto? Myslím, co s Transformers. Mastotron. Punk rock song? Ne, já už taky si... myslím, že to budou songy, ty jo. Vaše písničky. Mastotron. Cože, tak to vůbec nevím. No a když to neví, tak... Tak půjdeme dál. No, podle mě to dělá ten poker z Pepy a ty brejle. Půjdeme dál, jo. Mastodont. Cože? To hoď, dost to změnil. Mastodont. No, jako určitě to první je P. Ne. Určitě. Ne, to je takový M, jo? Mastodont. Mastotron. To bylo to minulý. Teď je jiný, teď je mastodont. Dobrý, tak jdeme na další. Jdeme na další. Tak. Matyáš. Pankáč? To je, no. By se dělo. Matyáš. Je fakt, že to slovo nezná, jo? Prcá. Já bych to ukončil tady. Byl to Matyáš. Takže tady máme... Bambula a to druhý, tak to je čas kapely Mandraže, jinak kluci dostane nás jako zabili, takže děkujem. Tyjo. To první byl Mastotron. Já jsem to řekl toho druhýho. A to druhý byl Mastodont. Jo, tak to. No, tak se... Ale ještě těžký, no. Matyáš to zachránil posledním slovem. Pokračujeme dál, ahoj očko, zahrajte prosím něco od Rity Ory a bude to pro Týnku, Kačí a taky vám do studia, pro milovaný všechny tady, naše Tony, tak hrajeme. Mixer show je u konce, no a my jsme slíbili, že rozdáme takhle na konci taky CDčka skupiny Mandraže, kluci byli tady s náma, jsme rádi a ta soutěž probíhala na Instagramu, kde jste psali, co byste jim popřáli a taky kolik má nový album písniček. Tak takže Pepo, ty jednoho, Matyáš jednoho, tak pojďme na ten příspěvek. Tak já jsem tady z těch správných odpovědí vybral jednu, která se mi docela líbila. Kromě toho, že to teda slečna uhádla, tak k tomu píše: díky jejich koncertu v Ostravě jsem se seznámila se svým úžasným přítelem. To mi vyjde, jakože to je takový hezký. A jak se jmenuje? Prosím tě, nevím, jak se jmenuje, ale má tady napsáno Michaela Bárová, tak si myslím, že asi tak. Jo. Možná to bude přezdívka. Viděl film Lída Báro a to je... Tak no, a ty? Já jsem vybral tady Simsárka 70. Ta taky uhodla, že tam je 13 písniček a klukům přeji, aby všechny další klipy byly tak luxusní jako Motýly, což mi přijde, jo. Ty udělal, to by udělalo tak jako milost, takže proto. Dobře, takže druhý startuje turné skupiny Mandraže v rámci taky nového alba Po půlnoci, takže určitě doražte fórum Karlín, jinak se podívejte na jejich webovky, tam najdete veškeré informace. Ještě předtím den, to znamená 1.2. bude tady u nás speciální koncert. Na očku v 17.15, je to čtvrtek, tak se koukejte. No a zítra se uvidíme, budeme tady s Maťou Harichem a kluci vám děkujeme, byli jste výborní. My děkujeme jako vždy. Čau. Díky. Tak, očkaři, čau zítra. Ahoj. Tady je odběr, tak na něj klikněte. Vemte myš nebo prostě ten palec a dej to, tady ten odběr. Věnujte nám svůj mocný klik a pokud byste chtěli další videa, není nic jednoduššího, než se na ně podívat. Nejsou tam zprostěrny, fakt ne. Ne, nikdy.